Ahoj, je tady další rozkecáno a vítá vás Práža a se mnou je tady Vilko. Ahoj. A dneska zase klasicky rozkecáno, budeme rozebírat všechno, co se stalo během uplynulého týdne, takže ve zkratce rozebereme odchod Hamšíka a Fellainiho do Číny, Denis Suárez do Arsenálu, Michy Batshuayi dohostovat do Palace, potom smlouva Martiala, Kompányho, Mourinho daňový úniky, Gomez bude teďka zraněný nebo respektive pryč na 6 týdnů, takže šířka kádra Liverpoolu a bude tady i Buffon, že se nebrání prodloužení smlouvy v Paříži. Takže těch témat bude dost. Dneska to bude teda víc o Premier League než třeba v těch předchozích dílech. Ale potom klasicky zase otázky, kam se dostaneme trochu i mimo fotbal, ale zároveň i německá liga, League One, anebo jak to bude s naším časopisem. Tak Vilko, můžeš začít s prvním tématem. Ještě jsem ti mal něco připomenout. Vidíš? Ty vole, jsem viděl, že na to zapomenu. Hele, napište do komentářů čas, v jakém jsou ty témata. Jo, prostě když začne nějaký téma, tak napište prosím vás do komentářů čas a my nějaký z těch komentářů připnem nahoru, abyste předem viděli prostě v jakém čase se o čem bavíme, a protože ne každý chce koukat celou dobu. Nechápu, ale tak víš jak. Prostě ne každý chce koukat celou dobu, takže aby měl ty témata, takže prosíme vás, abyste to napsali do komentářů a pak nějaký z těch komentářů připnem. A teďka už můžeš na to první téma. Tak prvou tému je, že Hamšík přestoupil vlastně z Neapolu do Číny. Takže nevím, či si sledoval moje video s těmi předpověďami. Pamätáš si to? Yes, ale nepamatuju si toho Hamšíka. A tam jsem přesně předpovedal, že Marek Hamšík že v letě skončí a že půjde do Číny, že to bude jeho posledná sezona. Aha, takže jsi to netrefil, že šel už zimě. ale už je február, trafil jsem to. Však je to i posledná sezona, víš. Ok, jo, ne, však si dělám srandu. No a za mě asi čo já vím, víš, Hamšík mohl hrať, keď byl mladší, mohl hrať kdekoľvek skoro, vieš. Mm-hmm. Mohol zarábať veľké prachy, stále ostal to v Neapole, snažil sa s nimi vyhrať titul. Všetci odišli, vieš, Cavani odišiel, Lavecci odišiel, Higuain odišiel, všetci odchádzali, ale Hamšík tam ostal. No a teraz má 31 rokov, vieš, na 3 roky do Číny trochu si privyrobiť. Ako, ja na tom nevidím, ako už nič zle. V Neapole bol 12 rokov, je najlepší strelec z Neapolu, najviac zápasov tam odohral. Ako len trofej mu chýba, no a na tie roky do Číny, potom príde na Slovensko na rok, skončí kariéru. Mm. Ja mu nemám čo vyčítať. Tak ako vyčítať určite ne. On je proste ako totální legenda Neapole. Prakticky, když překonáš Maradonu, tak víš, že na tom nejsi úplne asi špatne. A jenom chybí proste tam ten titul, no. Ale z mýho pohledu ho Neapol stejne v dohledný době nevyhraje. Proste ten příchod Ronalda, už takhle byl Juventus extrémne silný, plus ten příchod Ronalda na to má velký vliv i na psychiku, jo. Není to jenom o těch výkonech, ale v momentě, kdy prostě víš, že prostě Juventus už byl teďka dlouhou dobu neporažený. Oni prostě, nemyslím jako v zápase, ale co se týče neporažený v boji o titul. Hmm. A myslím si, že oni kolik? 7, 8 let? Nebo jak dlouho? Už 9 snad vyhráli v řadě titulů. No, je to až tolko ne. Minimálně 7 let to jako je, ale nechci teďka tady kecat. Když se 11 malo ACčko. Mhm. No tak to by, tak to je 8 let, že jo. Ale nevím, to je jedno, prostě dominancia tam je brutálna, veľká. No jasný, jo, je to prostě totální dominance. Plus teďka ještě podepsali Ronalda, prostě jakoby symbol úspěchu. Takže myslím si, že je to dost demotivující pro Hamšu, zvlášť v posledních 2 letech, kdy on prostě... Neapol byla hrozně blízko. Tak z minulého ani nervou, ale... roku boli parádně na tom, no. No jasně, ale ještě i tu sezónu s Higuainem předtím, jo. Oni prostě byli několikrát hrozně blízko, ale vždycky to nedopadlo. Jo, i tu sezónu měli rozjetou dobře, ale ty závěry sezóny si jim nepodařily, takže je to i taky podle mě frustrující a s momentálním kádrem si myslím, že ten titul Neapol nevyhraje. Neříkám, že jsou špatný, ale v porovnání s Juventusem je to prostě kvalitativně jinde, takže za mě to dává smysl. Za mě to dává smysl. Podle mě i teď, je mu 31, ale i teď podle mě mohli jít do drtivé většiny velkých klubů a hrál by tam základ, jo. To je jako potřeba si říct, ale on už to asi nemá zapotřebí a možná
nevím, no, možná ani ho to neláká, víš, že on chtěl být prostě vždycky v té Neapoli, tam se mu povedlo všechno, nic víc už dokázat nemohl, jediný by byla nějaká velká trofej, ale hele, já jsem na tom podobně, jak ty, nevidím na odchodu do Číny nic špatného v momentě, kdy mu je prostě 31 a už se prostě stal legendou, takže ako, já se stavím s tebou, že keby Hamšík byl Talian, tak prestupí klubně aj teraz do Juventusu. No i kdyby nebyl... Sú tým známi, že oni prostě z ACčka do Juventusu, do Interu, oni, ako jim to je jedno v podstatě, keď si, no, úplně. Souhlasím, ale on to nejsou jenom Taliani. Když se podíváš, Ibra hrál taky AC, Inter, Juventus. Juve. No. A Ronaldo hrál v AC, myslím brazilského Ronalda, no, AC i Inter. A takových tam hráčů tam bylo víc, vím si, že Pirlo hrál taky AC, Inter, Juve. No, přesně. Víš, jako není to nič také neobvyklé, Ciber Bonucci, hej, on išiel z Juventusu do ACčka a naspäť do Juventusu po roku, hej. A začínal v Interu. No, víš, ako, tam len, asi môžeme povedať, že Maldini a Totti sú takí, že proste ostáli, hej. Mm-hmm, a inak všetci väčšinou boli stále minimálne v tých dvoch toch klubov, čiže ja si myslím, že keby Hamšík bol vážne Talian, alebo aspoň, možno keby nebol proste to Hamšík, Hamšík si ten Neapol asi až veľmi obľúbil. Mm-hmm. Tak ľudia by mohli ísť do toho Juventusu napríklad, vyhrať titul a úplne v pohodičke, aj v 31 rokoch. No jasne, a pořád by tam hral suverénne v základu, že jo. Tam jako on prostě společně s Pjaničem, no. A dejme tomu třeba Matuidem, tak to je prostě furt top záloha, že jo. Určitě. Nahradil by Bentancura, samozřejmě, že je mnohem lepší než Bentancur, že jo. No. Takže jasně, mohl jít do Juve, mohl si vyhrát titul, ale myslím si, že jsou typy, dalo by se říct typy hráčů, ale já to spíš vidím na typy lidí, který prostě jsou trochu jiný, než je, dejme tomu, ta drtivá většina. No. A právě podle mě tohle je případ i Marka, že jemu by nechutnal ten titul s Juventusem. On prostě si oblíbil tu Neapol a má k ní velký citový vztah. Jde mu i o to být v tom jednom klubu, chce být milovaný, protože vem si, že on kdyby teďka odešel z Juventusu, tak zabije všechno, co dělal v Neapoli doteď. Určitě, určitě. Takže za mě, já si myslím, že je to za mě správný a jsem rád, že zrovna v Čechách a na Slovensku máme takovéhle hráče, protože podobný příklad Pavel Nedvěd, který se stoupil s Juventusem, ale zůstal tam. Jo, takže jsem rád, že takovýhle ty vlastně teďka, když se řekne Česko a Slovensko, tak se vybaví dvojice Nedvěd Hamšík. A je to takový, nebo jsem na to pyšnej, protože já Česko a Slovensko moc nerozdělu, pro mě je to prostě hodně jakoby jedno a to samý skoro. A jsem rád, že prostě aspoň v té Itálii se o našich jakoby dvou národech ví v takhle pozitivním světle, podle mě je to skvělý. Obě dva jsou velké pojmy. A zároveň i ten klubismus, jo? Mně je to prostě sympatický, no, když hráč takovouhle dobu tam zůstane a myslím si, že to jenom dělá dobrý jméno československým fotbalistům potom. Tak, tak. Veď na Slovensku se každý rok špekulovalo, že Hamšík má jít do Chelsea, Hamšík má jít tam, Hamšík má jít tam, Hamšík má jít tam, víš. A ostal. A teda s tím odchodem do Číny si nič neskazí, víš. A tak jasně, že ne. Prostě on kdyby odešel v Itálii, tak si to podělá. V momentě, kdy odešel prostě do Číny, tak to jako nikdo neřeší, že jo. Prostě je mu 31, má ideální věk na to, dobře, ještě by mohl hrát 2-3 roky na top úrovni, tak ale... Tam my se o tom bavíme častější, víš. Přesně tak, ale nikdo mu to už zazlívat nebude. Je to hodně o motivaci, ono prostě, když seš furt druhý, je to složitý, no. Víš, že jsi úplně blízko tomu vrcholu, kde by byli třetí, čtvrtý a hráli třeba, byl ve fázi, kdy je třeba AC nebo Inter, víš, kdy bojují o Ligu mistrů, tak je to úplně něco jiného, protože máš tam tu motivaci, že chceš dosáhnout toho, že budeš v té Lize mistrů, protože pro Inter nebo pro AC dostat se do Ligy mistrů je jako vyhrát titul pro Juventus nebo Neapol. A tohle je právě ten problém, že oni pořád byli v té Lize mistrů, pořád byli druhý, pořád byli těsně druhý, takže ono ti to ve finále přijde, že prohráváš z psychologického efektu, ti to vlastně přijde, že prohráváš, zatímco AC nebo Inter, který nebo Řím, který skončí čtvrtý, tak jim to připadá, že vyhrávají, protože se dostali do Ligy mistrů. No je lepší být třetí jak druhý, víš, to se... No, právě, no, takže i z tohohle pohledu dává mi to určitě smysl. S tím bych navázal i na odchod Fellainiho vlastně do Číny, o kterým budu dělat v sobotu video.
Asi já nechci nic prozrazovat o tom, co si o tomhle odchodu myslím, protože všechno, co řeknu, bude v sobotním videu o Fellainim. Ve kterým vlastně rozeberu celou jeho kariéru v United i ten odchod do Číny. Jestli ty chceš k tomu něco říct, tak klidně můžeš. Asi, že konečně. Ne, ale prostě s Fellainim prostě Manchester United nemohl hrát fotbal, moderný fotbal, taky, jaký chcou fanouškové Manchesteru vidět. Nehovorím, že Fellaini je zlý hráč, lebo Fellaini nie je zlý hráč, špecificky je, ale prostě, ak chce hrať Manchester United pekný futbal, musel prostě Fellaini odísť. Mm-hmm. Asi všetko. Ja částečně souhlasím a bude to potom v tom videu, kde se na to podívám trošku víc do hloubky. Zároveň další přestup Denis Suarez, stejný případ, akorát s tím, že Denis odejde, teda odejde, ty vole, že video s Denisem vyjde už zítra. Jo, zítra, prosím? Nic, já hovor dál. Ty jsi magor, vole. No, video s Denisem vyjde zítra, plus tam bude to Denis Suarez plus Mesut Özil, rozberu vlastně oba dva, takže tam asi k tomu taky nic říkat nechci. A ty buď můžeš Denise, anebo můžeš pokračovat na další téma. Máme tu dalej Michiho Batshuaya do Crystal Palace hosťovačku. Mám zase já? No, jasně. Tak za mě Crystal Palace si zobralo na půl roka parádného útočníka. Sice vo Valencii sa nepresadil, povedzme, že vôbec, ale ty kokso, určite je Michi lepší, vieš, jak Benteke a spolu so Zahom to môže byť celkom dosť dobrá dvojka. A sice nie je tam opcia na trvalý prestup, ale myslím si, že by sa mohla ten prestup udiať. Taky myslím, že tam opce není, protože bylo hrozně málo času na dojednání. Každopádně absolutně souhlasím, prostě Michi je pro Palace totální výhra, jako on je prostě střelec, on prostě ty góly bude dávat. Problém je, že on je špatný v mezihře, takže nemůže hrát v top klubu kvůli tomu, dokud si ji nezlepší. Já věřím, že on, když si zlepší mezihru, klidně může hrát v jakýmkoliv top klubu, protože prostě čich na góly má neuvěřitelný. A v Crystal Palace mu ty lopty tam budou chodit. Přesně tak, tam prostě má tam Zahu, má tam Tausenda, takže prostě bude mu to tam chodit a já si myslím, že ty góly dávat bude a tímhle je Palace vyřešený, co se týče boje o záchranu úplně. Tak, přesně tak, určitě. Ako, já jsem nechápal tomu, já jsem až ostal v šoku, že Michík je do Krystalu. No ale to podle mě to... Parádný. Určitě, ale on spíš neměl podle mě moc na výběr, protože podle toho, co jsem četl, tak ho chtěl ještě Tottenham, ale tam ho zase nechtěla pustit Chelsea přirozeně, jo, to dává smysl. Ale smysl to dávalo, že ho chtěla Tottenham, víš? No určitě, protože Kane je zraněný a ještě bude, že jo? No. Ale je to tak, jak to je, prostě neumožnili mu tam jít, no a potom si myslím, že Palace už bylo takový, že byl to jeden taká asi poslední možnost, no, že on podle mě to ani není hráč jako pro Palace, podle mě má na mnohem víc, no, já si myslím, no, že víš, že takový Everton nebo něco. Ale nemusí se stěhovat, věř. Jasně, pod tou kamšetou. Prosím? Ostatně v Londýně, věř, nemusí se stěhovat, nic. No, jasný, další point, no, takže... Takže uvidíme, ale za mě určitě skvělá posila. Co se týče dalších témat, tak máme tam Martiala, který podepsal novou smlouvu do roku 2024, což je podle mě úplně skvělá zpráva pro United, protože Martial je top hráč a bude jenom lepší, pořád je mladý. Extrémně důležitý, že se ta smlouva dokázala vyřešit, že se dokázala podepsat. A jsem přesvědčený, že kdyby v týmu zůstal Mourinho, tak Martial po sezóně odejde. Určitě. A jsem za to hrozně rád, protože Martial je můj oblíbenec, je to podle mě top hráč. A i teď ještě je ho, pořád... Ještě je město Montreala, ho hovoríš. Přesně tak, chtěl jsem ho částečně pomoct Arsenálu, ale... Na levou obranu si ho prostě dal. No jasně, potřebuji utočit, jo. Ale ne, víš co, přeřeky, tyhle, když každý den trepeš něco o... A co si třeba myslíš ty o tom, o prodloužení Martiala? Protože ty na ní máš názor takovej ne úplně tak asi pozitivní jako já. Tak, ale to je tvoj blubenec prostě, však těby se ani nesníva prostě. Tak, ale tak ty máš na ní, jakoby dalo by si říct asi taky
Ako, lebo vypadky? Že ty máš na něj taky pozitivní názor? No určitě, že mám pozitivní názor, ale... Ale asi ne, nebo jak hodnotíš ty třeba Martiala? Co si myslíš o tom, víš, jako jestli patří třeba do základu United, nebo jestli by se třeba útočná trojka United měla nějakým způsobem poskládat jinak? Tak mně se teda spáčí, jako hrál Manchester, že hrají taky ten kvázi diamant, víš? Ako hrali proti Arsenalu. Mm-hmm. Tak se mi to celkom páčilo, takže... A ne, já by som to rotoval prostě. Já třeba Alexis tam nemůžu vidět, vůbec. No tak jako Alexis hraje strašné hovno, no. No, on prostě, jak je ještě pomalej, tak to je šílený, ty vole. Ale páči se mi to, že Lingard může hrát na desiatke, víš, pod, ako na, no, medzi lineami, medzi obranou a zálohou, on se tam vie dobre pohybovať. Mm-hmm. A páči se mi, že naľavo tým pádom může hrať Rashford, ktorý hraje, nehraje ani krydelníka, skoro takého ľavého útočníka. Mm-hmm. A na, no, škoda, že nemáme pravé krídlo s ľavou nohou, vieš, to by bolo úplne také ideálne, také liverpoolské. Mm-hmm. Len je tam Lukaku a povedme si, Lukaku to nie je taký Rashford. To je... No to ne, no, ale za mě je prostě dvojice Rashford-Martial bomba. No určitě. Ale mne sa aj ten Lukaku tam páči z tej pravej strany, on si to aspoň môže na tú ľavú nohu dávať, vieš. Mm-hmm. A keď nie je taký dribler, tak... jak Rashford a tak, no ale... No jasný, jasný. Jo, tak je to možnost, no. Záleží samozřejmě, proti komu se hraje, protože potřebuješ roztahovat šířku hřiště, no. Ale proč ne? Ale páči se mi to, že vlastně to umožní tomu, že Lingard bude vlastně na desiatke, lebo Lingard je pre mě nejlepší na desiatke, víš, jako taký falošný. Jo, ale Lingard je v tomhle jako specifický a hraje tam skvěle, no. Takže za mě taky je to post, který je pro ní úplně ideální. No, jenom momentálně podle mě United nemá na to kádr. Víš, že je tam základ, ale Mata je v tomhle systému nepoužitelný. Tak. Alexis je nepoužitelný v jakýmkoliv systému. Ale Alexisovi by ten Lingardo post možno seděl, víš. No, akorát by nesměl kazit ze tří přihrávek dvě. No, jako jasné. Ale jako teoreticky by mu ten post seděl podle mě brutálně dobře. Jo, jo, určitě by to pro ně bylo lepší než na křídle, protože je pomalej. No, to je pomalý. Ale on hrozně moc kazí a za mě jako Lingard je na tomhle postu o úroveň výš než Alexis. No, veď, aj keď Lingard vlastně prežil minulou sezónu, mal nejlepší, keď se hralo 3-4-1-2 a on hral vlastně tu jednotku. Mm-hmm. Yes. Tam tedy dával banány neskutečné. Jo, to jo, tam sypal, to nikdo nechápal, ty. No, zo 16 prostě obaľováčka na zadnú tyčku a jdeš prostě. Jo, Jesse byl pán, no. A co se týče prodloužení, tak ale řeší se i smlouva Kompányho, který teda v City zatím neprodloužil, ale řekl, že jsou důležitější věci než jeho smlouva a že momentálně je podstatný bojovat o titul, jak v lize, tak v lize mistrů a že prostě smlouva se vyřeší. Takže jaký je na to tvůj pohled na tuhle situaci Kompányho, jestli by ho City měli podepsat a zároveň i pohled na to jako chování Kompányho? Já si myslím, že City ho podpíše, lebo Kompány je ich novodobá legenda. Mm-hmm. A myslím si, že aj Guardiola sa vyjadil, že ho chcú podpísať. A neverím tomu, že Kompány nebude sa dostať. Mm-hmm. Určite bude chtít, je jasný, že jo. A vážne, Kompány je proste ich najväčšia persona proste City v novodobej histórii proste. Nemajú takú osobnosť, jak je Kompány. Vygon to 2006 možno. Jako je to diskutabilní, protože stejně tak můžeš označit i Agüera s Davidem Silvou na stejnou... No ale stejnou... Kompány k tomu všetkému ještě je kapitán, víš? Souhlasím, no. Jako samozřejmě ale určitě... Agüero, Silva, parádní hráči, to jako nič, ale prostě Kompány tam je od roku 2006, on je vlastně ten člověk, který ty tituly dvíhá prostě, on dovědl to mužstvo, čiže za mě obrovská persona. Určitě, ne, určitě. Jako jeden z těch top 3 za mě 100%. Ani bych neřekl, kdo z nich je nejdůležitější, jako dlouhodobě, historicky. No. Jasně, teďka prostě Kompány není tak důležitý, co se týče na hřišti, ale co se týče posledních 10 let, tak myslím si, že všichni tři tam v tom City jako extrémně důležitý. A taky souhlasím s tím, že na 99% mu City nabídne smlouvu a na 99% jí Kompány podepíše. Protože nebude už hrát základu, jo, to prostě tam hraje Stones s Laportem, třetí je Otamendi a on bude jako ta čtvrtá volba, ale myslím si, že pod Guardiolou si zahraje, on mu věří a v kabině bude pořád důležitý a klidně tam může rok, dva zůstat ještě, klidně i 25 zápasů v pohodě si odohrá, si myslím. Přesně tak. A Guardiola může... zkušuje nějaké systémy, víš, jak je teraz jsme viděli Laport hledavého brancu, prostě to se mění stále, čiže 25 zápasů určitě odohrá.
Určitě, určitě taky. Jeho věku. A zároveň jsem ještě chtěl říct, že líbí se mi to chování Kompányho. Víš, netlačí na tu smlouvu, ale je pro něj priorita, co chce tým. Nebo co je důležitý pro tým. Víš, že není sobecký, nejde mu o to, hele, teďka si jdu vyjednat nejlepší podmínky, teďka si jdu hádat. Jo, víš, prostě mohl by to udělat. On má tu pozici. Má tu pozici, kde je totální legenda a může si říct prakticky cokoliv, ale jde mu o ten tým a jde mu primárně o to, aby se vyhráli trofeje. A to je za mě naprosto správný přístup kapitána nebo jakýhokoliv fotbalisty, který mu záleží na klubu, ale primárně kapitána. Ukazuje to i důvod, proč je Kompány také dlouho kapitán v City. A podle mě rokování o nové smlouvě nebudou nějaké zdlhavé. Já si to myslím, vieš, že tam nebude čo řešit. Mm-hmm. Taky, souhlasím. No. Tam bude to jenom o penězích, ale myslím si, že tam ani jeden se nebude nějak extra dohadovat. Já neverím tomu. To nebudu také naťahováčky, jako keď, nevím, Marcial teda zmluvu, hej, že se toho celý rok rieši, prostě, či podpíše, podpíše, prostě sádňu si, podpíšu to. No, jest. A na konci, aj po sezóně prostě. Yes, tak ona není kam spěchat, víš co, kdyby mu teďka kdokoliv nabídl smlouvu, tak Kompány prostě už nikam nepůjde, jo, ten to nemá zapotřebí, pokud ho budou chtít City, tak on už nemá zapotřebí nikam utíkat. Asi se zhodněme, že keď chce ostať Kompány, tak prostě tam ostane. Souhlas. Další point jsou daňový úniky ve Španělsku. Dneska konkrétně to ten potikokso. Konkrétně na Mourinha to padlo tentokrát, ale není to jenom o Mourinhovi, jo? Před ním to byl prostě Mascherano, Messi, Ronaldo to byl, určitě jich bylo víc, myslím, že snad i Xabi Alonso, který to je jako jedinej nebo nepřímo nějakou dohodu a začal se s nima snad dokonce i soudit a teďka si nejsem úplně jistý, jestli se to stalo, anebo jestli řekl, že se to stane. Tak Xabi Alonso. To, což je jako dost podstatný, ale jenom zachytil jsem někde článek, že právě Xabi jako jediný to odmítl tu vinu a zaplatit to a že se s nima jde soudit, no. Takže spíš jako jasně teďka primárně to je o Mourinhovi, který ty daňový úniky tam má teďka aktuální, ale spíš je to asi takový globální problém, protože všechno, co se to dělo, tak všechno je to jenom Španělsko. Takže tam prostě mají, můžeme říct dobře, můžeme říct špatně, to záleží na úhlu pohledu, ať už dobře nebo špatně, ale prostě nastavený nějak zákony, že je to hodně složitý pro právníky, anebo je to hodně, nebo je to až tak jednoduchý, že se v tom dokážou orientovat zase lidi prostě s financí té španělské vlády, který prostě na tom rejžujou, na těchhle bohatých fotbalistech. Takže to, takhle, protože podle mě to není jako náhoda, že tolik hráčů z jedné země a z žádný jiný země. No, určitě, že všechno je ve Španělsku, víš. Právě, a tohle je právě takový, nevím, no. Víš, jakože ty hráči tam vydělávají spoustu peněz, ale oni spoustu vydělávají i všude jinde. A není to o tom, že by hráči si dělali daně. Na to mají vlastně někoho, kdo se jim o to stará. Na to mají prostě experti, který řeší daně. Jo, a není možný, aby tolik lidí pochybilo. Protože určitě to nedělal Ronaldovi, Messimu, Mourinhovi, Xabimu, Alonsovi i Mascheranovi jediný člověk. Víš jak? No, jasné. Takže nevím, jak to je tohle situace, ale možno se chcou nabalit, víš, ještě víc. Nehovorím, že hráči, ale možno ty borci, kteří to robí. Buď jeden úhel pohledu, anebo druhý úhel pohledu chce se nabalit stát. Víš, jakože oni prostě nemají úplně, ve Španělsku není úplně ideální finanční situace a proč to nevyužít takhle? Víš, jakože v momentě, když zvýšíš prostě, nevím, takový ty poplatky, tak se na tebe začnou bouřit lidi. V momentě, kdy vemeš bohatým, tak to nikdo neřeší, ale a lidi jsou naopak ještě rádi. Takže je to takovej možná taká populistická politika, do který úplně nechcem asi zacházet, protože asi politika mě nezajímá, ale jenom takovej menší úhel pohledu, jak by to mohlo být. Další point. Gomez je na operaci. Pryč bude 6 týdnů, možná i díl. Plus, co je další podstatný, tak Van Dijk nemůže hrát kvůli kartám první zápas s Bayernem. Což je dost důležitý. Ale prakticky je tam Lovren. No právě, tam bude prostě Lovren s Matipem, ty vole, proti Bayernu, jako to bude hodně velká sranda. A vím si, že Arnold je taky zraněný, že jo? Milner. Takže bude hrát prostě obrana Milner, Lovren,
Matip. A potom teda aspoň jeden Robertson, no. Který bude v útoku. No, ty vole, to jako, já jsem na to fakt zvědavej, no. Co si třeba myslíš ty? A plus můžeš navázat i na toho Kleina, který ho už si zmiňoval, ale v tomhle je to hodně podstatný. No, to jsme to přesně rozprávali, že prostě mají jedného originál pravého beka, kterým je Trent, a ten, keď se zraní, je tam iba Milner. A taká situácia sa presne stala, Klein hostuje v Bournemouthe a proste teraz tam není na pravo back. A proti Milnerovi, ktorý má koľko, 33? Aha. Neviem, 33? Asi nejak, no proste nejak tak. Bude na ľavom krídle behať Coman. No, alebo to je jedno, kto tam bude behať, ale proste určite bude rýchlostne lepší ako Milner. To sme videli už teďka, jak hráli s West Hamem, že jo? No, Filip Anderson ho úplne motal. Filip Anderson a on ho tam motal strašne, vieš. Čiže ja ten odchod Kleina ako nepochopím. Ako pochopím z jeho strany, že chcel odísť, lebo nehral, ale že prečo ho pustil Liverpool, pre mňa to je úplne nepochopiteľné. A uvidíme. A to ešte, keby sa im zranil Andy Robertson, hej, tak by tam mali Morena, ty kokso. Vieš, alebo minule tam hral Wijnaldum, ľavého beka. Aha. A to už sú pre mňa strašné. Ako... No jasne, no. To je... Vieš... Jako takhle, Liverpool ten kádr rozšířil, ale v ofenzivní části. No. Ale ta defenzivní část, tam to jako dost skřípe a já jsem zvědavý, jak to dokážu lepit, protože letos mají nejlepší obranu v Premier League, suverénně. Ale tu měli v sestavě, kdy tam byl Arnold, Van Dijk a Robertson. No, právě přesně tak. A Gomez vlastně ještě. Takže to je vlastně celá obrana, kromě Robertsona, je jako pryč. No, je mimo úplně. Jo, i když jsem i ten Klein by byl teda náhradník, ale aspoň je to originální pravý back, jo, takže za mě osobně bude dost zajímavý, pokud Liverpool postoupí přes Bayern, tak jakým způsobem to dokážou utáhnout fyzicky, víš, aby získali ten titul, protože už teďka jsme viděli proti West Hamu, nebo ne teďka proti West Hamu, ale už ten minulý zápas s Leicesterem byl takovej, že ty vole, jako to není ten Liverpool, který my známe. A teďka proti West Hamu úplně, prostě West Ham je první poločas je totálně přejel West Ham. Mohli vyhrát prostě víc, nemuselo to být vůbec 1-1 a v pohodě mohli první poločas vyhrávat bez jakýhokoliv problému, nehledě na to, že Liverpool dal gola z offside, který ani neměl platit. Čisté 4 šance málo, Crystal, či West Ham, čisté 4 šance. Čikari to mal šancu, Creswell střílel, Antonio gol a potom ještě Declan Rice mal tu hlavičku, hej, prostě. To byla obrovská šance. No, víš, a nedal to. A čtyři prostě góly, které tam mohly být, čo vlastně len je neschopnost West Hamu, ale ber si, keby tam byl taký Lewandowski, tak on by ty čtyři dal, víš. Souhlasno. Takže bude to hodně zajímavý. A já jsem sám zvědavý, my jsme se o tom bavili, že jo, nebo psali o tom Liverpool, jestli jako reálně dokážou prostě udržet ten titul, protože já o tom nejsem úplně přesvědčený. Jako. Ale Gomez, nebudu se prostě len tak odflaknout, slušně povedané, víš. Přesně tak, přesně to tak. Jako... To jsou veliké prachy a je to Liga majstrů. Čiže... A je to prestiž, je to všechno, no. Prostě kvůli tomu ty hráči hrajou, že jo. A já si myslím, že ten boj o ligový titul bude ještě víc zajímavý, než si všichni myslí, protože ono to vypadalo poslední dobu, že Liverpool, zvlášť po Vánocích, že Liverpool by prostě měl být jasně lepší a vyhrát ten titul, ale teďka se to dost zamotalo a když se podíváme na výkony Liverpoolu plus ty zranění, tak já to třeba nevidím úplně tak jasně. A takovej... To nikdo nevidí jasně, víš. Takovej, no, asi ne, ale za mě jako je podle mě i větší favorit City, vzhledem na šířku kádru. No určitě. Na mě osobně. Já třeba teďka osobně, kdybych si měl tipnout, kdo vyhraje titul, tak je to City. No a na Vánoce si ber, že reálně hrozilo, že bude mít Liverpool kolko 12, či když se bylo náskok? 12, no jasně, obrovský, no úplně. To už a teďka je to o 4 body, ale hlavně víš, když se podíváš... O 4? Ne o 3? Já myslím, teďka já myslím, že o 4, ale nejsem si jistý. Nejsem si fakt jistý. No, každopádně... Já se podívám, počkej. O kolik to je? Každopádně 3 alebo 4, nie je 10, je, ja? Není to ani 7. 3 dokonce, jsou to 3, no. Ty vole. Tak to je hustý. Takže a to ten je těž blízko, nejenom blízko, no. Blížší. No, to ten má 5. No... Veríme jim. Což taky není nějak jako extrémně hodně. Ale jako, víš, jako, protože takhle, vem si, že City hráli skoro celou sezonu bez De Bruyne.
nejlepšího hráče jejich minulý sezóně z jejich týmu. To je dost podstatný. Vím si, že teďka se Kevin vrátil a je absolutně čerstvý. A zároveň oni prostě mají obrovskou sílu v té ofenzivě, když si vemeš, víš to, oni mají na lavice prostě Bernarda Silvu, Maréze, Gabriela Jesuse, Gündogana vlastně na lavičce. To je jako, to jsou fakt top hráči. Jo, dobře, Liverpool tam má Shakiriho, ten taky dokáže zahrát dobře. A potom tam pošle jedného středného záložníka stále, víš, nějakého Kejtu alebo koho na 10-20 minut. Přesně tak. Jakoby Kejta je super. Ať už to je Kejta, Wijnaldum nebo Fabinho, tak všichni tři jsou úplně top. Ale kdo je tam jako reálně potom? Víš, jakoby tam je tam o ty vole Starič, o Origi, Henderson, jo? Lallana. Milner. Lallana prostě byl úžasný, já jsem ho miloval, ale ty Lallana zranění. Byl parádny, no. Ty zranění. Byl prosím? No samozřejmě to nebyl parádny Lallana, ještě potom, jak přestoupil do Liverpoolu, tak mal celkom dobré období. No on měl hlavně pod Klopem skvělý období, ale zranil se, že jo? No, zranil se. Což bylo právě, on měl ty několik těch zranění a toho prostě úplně zničilo. Teďka třeba mě se líbilo, jak hrál proti West Hamu, mně se ten jeho výkon líbil, ale uvidíme, každopádně Liverpool prostě bude mít problém s tou šířkou kádru a nehledě na to v momentě, kdy se ti zraní někdo z té útoční trojice, nebo Van Dijk, jo, tak to je úplně, víš, že... Bude to hodně zajímavé, já sám se hodně těším na tu Premier League a jsem rád, že je to také zamotaný. No ani daj bože, kdyby se zranil Mane, víš, to by byl jen průser. No právě, ať už to je Mane nebo Salah, víš, jakože. A nebo Firmino, jo. To... Mně se osobně nejvíc, jako z té trojice páčí Mane, za mě to je neskutočný hráčik. Víš, Salah teda dává góly a tak, ale prostě já jsem z Maného viac unesený stále. Mane je takový zajímavější na pohled, ale je málo efektivní pro mě. Víš, no, potřebuje moc šancí na gól, nedostává se tolik do těch míst, odkud se dávají góly. Salah teda zdává góly, keď možná je méně viditelný. Přesně, přesně, ale to je, no to jako taky není náhoda. Salah má prostě výborný výběr místa, pohyb bez míče a větší chuj dávat ty góly, zatímco Mané je spíš na ty souboje jeden na jednoho. Samozřejmě neříkám, taky dává góly, ale není to taková ta úplně jeho priorita. No, no a veš, teda si vezmi, že jeden se zraní, veš, půjde do ofenzivy Shakiri, ale potom koho pošle z lavičky. No jasně. A ještě hraješ Ligu majstrů. Je to hodně zajímavý a... To může být riadný průser. Přesně, víš, vem si, že když se City zraní Agüero, tak tam mají Jesuse. No. Není problém. Víš, ale... Dají tam Saného, napravo dají Mahreza, napravo dají Bernarda Silvu, prostě oni to můžu všelijako. Ještě je toho Fernandinho, ty kokso, vedě nahradit Gundoganom, víš. No, tam už to je složitý, jako jsme no, viděli, že... Prostě aspoň tam mají toho odohrat tam, víš, prostě... No, jako jo, ale tak zrovna ten Fernandinho jako podle mě totálně nenahraditelný City, ale je, chápu je pojď. Top, ale prostě je tam, no, není to Anderson, víš. No, vážně, víš. Jako, ale jo, ale Gündogan má prostě defenzivně problém. Já si myslím, že ten post defenzivního hrát nemůže. Jako tak on hlavně CM-ko je, no. No, takže on spíše na ten post toho Silvy nebo De Bruyne. Tam je dobrý, tam je skvělej. Ale podle mě toho defenzivního nemůže hrát prostě Gündogan. Tak ale hrá, nebo nemá jiného tam borce, víš. Koho tam dá? No tak Fernandinho tam hraje. No ale víš, keby tam Fernandinho nebyl, tak nemá tam originál jiného borce. No. To právě je to, co se potom stalo v prosinci. Na pár zápasů nebyl Fernandinho a City ztratili extrémně důležitý body. No. A hrál tam právě Gündogan nebo potom Stones. Ale oba dva úplně mimo, že jo. Oni určitě budou řešit, jakože v letě, příchod defenzivního záložníka. No, tak to je jasný. To je totální priorita pro ně, absolutní. Jo. No. Co se týče jako City, to je absolutní priorita, aby koupili novýho defenzivního záložníka a... Ale myslím, že koupí prostě borce, který okamžitě nahradí Fernandinha, alebo vezmu nějakého? Myslím si, že koupí borce, který okamžitě může nahradit Fernandinha a pojedou půl na půl s Fernandinhem. Rozmýšlím, teda to je taky defenzivní záložník. Ako dost asi začíná špekulovat o Rubenovi Nevešovi, o něm jsem zase čítal, že do City má jist. Hele, třeba on je dobrý, ale nejsem si jistý, jestli to dokáže zvládnout po defenzivní stránce. Po defenzivní stránce, no. To je otázka, ono právě, to jako nahradit Fernandinha je extrémně, to je neuvěřitelně jako náročný úkol. Protože vem si, že Fernandinho zná Premier League totálně. Druhá věc,
má fakt výborný přihrávky směrem dopředu, i když ho za to lidi necení. On má fantastický přihrávky směrem dopředu, prostě, kterýma dokáže zrychlovat tempo hry. Není to len posuvač lopty prostě. Přesně tak. Má výbornou fyzičku, jeho je prakticky nemožný uběhat a je to blázen, který vletí do každého souboje a zároveň na tom skvělém pozičně. Prostě Fernandinho, pro mě třeba momentálně je to nejlepší defenzivní záložník na světě. Má úplně všechno a do systému Guardioli je absolutně dokonalej. Ideální náhrada za mě je Kante. Ten by podle mě tam dokonale seděl. Druhý point je, jestli Chelsea prostě, víš, jakože, jak by ho tam dostat, protože asi Chelsea ho neprodá prostě do City, jo. To by musela být fakt astronomická částka, ale Kante ho třeba vidím jako ideální variantu. To by si tomu pořád... Kante vydupat, víš, že prostě nechce hrát toho pravého záložníka. Tak, no. To je jako, tohle vidím jako jednu z těch variant, že Kante by to mohl být, ale on zase nemá tak dobrý průnikový přihrávky, jako má třeba Fernandinho. A jak je teda si viděl, jak vysunul Kante i Gaina? viděl, ale je to něco jako jinýho. Protože jo, jasně, však já len víš. Ale no jasně, to já jsem zmiňoval v rozebránu. Jako to bylo samozřejmě jako fantastická přihrávka, no. Totálně. Oba kreativní hráč, víš co. Ale ono je tohle něco jinýho, protože i v momentě, kdy vlastně tvoří z hloubky, tak musíš vidět celou hru a není to jenom o tom, že dáš jednu přihrávku, ale předtím, než dáš přihrávku, tak musíš přemýšlet, co ten hráč, který od tebe dostane přihrávku, může udělat. Jo, a to je dost podstatný a to je vlastnost, kterou hráč nebo defenzivní záložník v Guardiolovo systému musí mít. Jo. No, ale uvidíme, možno ten systém potom nějak zase změní, víš, s novým záložníkem defenzivním. Tak jasně, je to možné. Víš, Guardiola je prostě nejlepší trenér na světě. Čiže on to možno. On to možno úplně zase prekope, príde s něčím totálně jiným, zase budeme z toho v prdeli. Je to možný, no. Mně třeba osobně, kdo ještě se líbí, tak je Declan Rice z West Hamu. Mm-hmm. Takže já si myslím, že i on by to mohl být, akorát pohybově na tom není tak úplně jako Fernandinho. Ale jinak má všechny aspekty. Směrem dozadu je dobrý, no. Ale on i právě s míčem na noze dokáže dát ty průnikové přihrávky, takže on je právě takový ten dokonalý záložník, akorát chybí ten pohyb, no. Takže u něho vidím, a víš co, je mu 21, může 2 roky se střídat s Fernandinhem a potom převzít jeho místo. No a kludně možno je nějaký borec, kterého má Guardiola vyhlednutého někde v Brazílii, alebo kde, víš, a o něm ani nevíme. No, jasně. Tak víš, prostě vyťáhni ho z někaděl, ty vole, přijde nějaký borec. Je to možný, no, je to taky určitě možnost, no. Nepoznáme všetkých futbalistů na světě, žel. Tak to nikdo asi. No. Ale máš teďka, víš, v momentě, kdy máš ty data, tak ty vlastně dokážeš seřadit všechny hráče na světě. A ono ti to ukáže přesně to, co od nich očekáváš, to, co od nich hledáš, jaký atributy, takže přesně no. Tak, to je hráč, kterýho jsme třeba nikdy neviděli a on může hrát někde v Mexiku, víš co? No, právě v Brazílii, víš. No, hoci kde. Ono mimochodem, jenom když jsme u těch statistik, tak já jsem si dohledával vlastně Kanteho, jak on se dostal do Leicesteru a on, když byl ve Francii, tak on tu sezonu, než šel do Leicesteru, tak on měl nejvíc obraných zákroků ze všech top 5 lig. Předtím, než šel do Leicesteru. Takže ona to nebyla náhoda, že víš, že šel do Leicesteru a najednou v Premier League začal být hvězda. On už v té Francii měl nejvíc obraných zákroků ze všech top 5 lig v té dané sezóně. Takže to jsou prostě statistiky, které vidíš, nebo mají k dispozici skauti a datoví analytici a je to něco, podle čeho už tím dokážeš pracovat a najít prostě hráče, který třeba veřejností není nějak známý, ale má statistiky přesně do toho, co ty potřebuješ. A urobí trochu představu o tom hráčovi, víš, ako hraje a tak. No jasně. A vždycky je to o tom, není to nikdy jenom o tom, že prostě máš statistiky, koupíš ho podle čísel, fotbal není baseball, ale máš ty statistiky a potom tam pošleš skauta a potom sleduješ, jakým stylem se chová. Zkoumáš i to, jak se chová mimo hřiště, jak se chová na sociálních sítích a všechno tohle jakoby dáš dohromady. Takže čísla jsou podle mě 50-60%, ale těch zbylých 40% je pořád to oko nějakého člověka, skauta, který ho vidí na vlastní oči. No, že čím vůbec na to má, víš, Borec. Přesně, čísla možná má dobré, ale prostě nemusí chcet do štýlu, jaký chceš hrát a tak. Mm-hmm, přesně tak, no. Takže je to vždycky to je rovnováze. To je vysoké kopito, víš, prostě a ty ho nechceš kopito, víš, ty chceš nízké kopito. Jsi poetik, ty vole. No, dost veliký.
Tak jsme prešli od Gomeza prostě k Fernandinhovi. No, ale tak ono se to nějakým způsobem k sobě pojí, protože má, bude to mít dost velký vliv, víš, jako na souboj o titul, takže je to rozkecáno, tak jsme se rozkecali. No. Buffon se nebrání prodloužení smlouvy v Paříži. Co si o to myslíš? Já si o to myslím to, že Buffon nikdy nemal odjít z Juventusu, vieš. Ako za mňa. To je presne taký, jak sme sa bavili, vieš, ten Totti, Maldini. Sice Buffon bol v Parme, ale proste Buffon, Juventus, to ide úplne dokopy, vieš. Mm-hmm. Absolutní súhlas. To, že chce ostať v PSG, no, tak vieš, ostaň ako bude mať ďalšiu túto trofej, že vyhrá Ligu 1, vieš, a Liga majstrov možno vydá. No a to je to právě ten point, jako já, hele, já bych třeba chápal Buffona v situaci, v jaký je Hamšík. On prostě nevyhrává, no, prostě nevyhrává. A je těsně pod tím vrcholem, jenomže za mě má Juventus lepší tým než Paříž. Mm. To jako, víš, jako, že připadá mi to... A Ronaldo, že on tam ten Ronaldo přišel a Buffon pár týdnů před ním odišel. No přesně tohle, a on to musel vědět, že se jedná o Ronaldovi, to mi neříkej, že to nevěděl. No, kdo ví, no, mě by to tím zaujímalo. Či Buffon ost, vieš, ako, či vedel, že príde Ronaldo, kto vie? Tyva, ja, hele, jediný... Myslíš, keby vedel, že by odišiel? Keby to vedel, hele, myslíš, že by odišiel? Ja si myslím, že ne, ale víš co, je jedna jakoby teorie, která si myslím, že je asi tak jediná, jako která by dávala aspoň trochu smysl, tak je, že on prostě Juventusu dal slovo a stejně tak dal slovo s Chesneymu, že zůstane rok a pak odejde. Hmm. A já si myslím, že to bylo jako takhle, že on prostě dal to slovo a nechtěl ho už měnit. I když si to rozmyslel, že zůstane, tak už dal to slovo s Chesneymu a asi už, víš, už nechtěl mu brát tu pozici, když on šel do Juventusu a rok tam seděl. Hmm. To je asi jediný, nebo sedí mi to k Gigimu, víš, že on byl prostě vždycky takový profesionál, vždycky čestnej a tohle mi k němu prostě sedí, no, že asi jako jediná reálná varianta, protože vem si, že ti prostě přijde, že ty skoro vyhraješ Ligu mistrů, prostě za posledních třeba 5 let si dvakrát ve finále Ligy mistrů, takže jsi fakt těsně od toho a pak ti přijde hráč, který prostě za posledních 5 let jí 4x vyhrál a ty odejdeš. No, to jako... Víš, jako, že to by nedávalo vůbec žádný smysl. Ano, ale... To je možná... Možná nám to raz Buffon prezradí, jako to bylo. No, otázka, no, otázka. Jednou možná, jo, po konci kariéry někdy, no, je to možné. No, už vydá knihu a tam to bude napísané. Až já se ho zeptám, až na ní budu střílet v challenge. Tak se já se ho zeptám, jak to všechno bylo. Určitě. Co se týče ještě toho, že zůstává v té Paříži, tak... Jak se ti to třeba líbí z pohledu Paříže? Protože za mě je to Buffon? Z pohledu toho, že mají tam Areolu, který by mal chytat podle těba pravidelnější? Neříkám, že by měl chytat pravidelně, ale přece jenom prostě Gigi mu už je 40. No. A nevím, no jako otázka je, jestli protože vem se to takhle, prostě ten Areola otázka, může chytat základu, nemůže chytat základu, má na to, nemá na to. Za mě jakoby moc nedává smysl tohle půlení, jo. Já bych byl spíš pro to, hele, OK, Gigi zůstává, my mu 100% věříme, tak ať je jasná jednička. Mm-hmm. A nebo potom druhá varianta, OK, věříme tomu Areolovi, fakt na to třeba má, tak ale ať je jasná jednička on. Víš, no, ale potom, potom nemálo smysl privádzať Buffona, víš. Proč ne? Tak ako, prineseš Buffona ako dvojku? Přineseš ho jako tak určitě, teoreticky... určitě by tam Buffon nešel, keby věděl, že bude dvojka, že zachytá 3 zápasy. Chápu, ale tohle je prostě fotbal a to, že někdo přijde, neznamená, že má jistý místo v základní sestavě. Víš, jak to myslím. Oni prostě mohli s Buffonem počítat, že půjde do základu, ale třeba prostě se, to neříkám, že to takhle je, ale že mohli během tréninku a zápasů zjistit, že Areola je vlastně lepší a nepotřebovali Buffona. To neříkám, že tohle zjistili, jenom říkám, že je to jedna z těch variant, která se jako mohla stát, a mě nikdo nechytal za slovo v komentářích. Tak ale víš, Buffon prostě Buffona mají všetci na očích, prostě ty víš, co ten Buffon dokáže, víš, tak prostě musíš vědět, je lepší, není lepší, víš, jako Areola. To je Buffon, to není borec 15-ročný, ktorého vytiahnu.
Souhlasím, souhlasím, ale už bylo několik hráčů, kteří se zdáli, že byli top, přišli do toho týmu a nakonec už třeba, když neměli takovou motivaci nebo nedokázali ty výkony, nemusí to být ani o motivaci, ale nedokázali ty výkony, které předváděli v předchozím klubu, nedokázali na ně navázat v tom novém klubu. No jako to je jasné. Hejlen. Víš, takže za mě jenom, co jsem tím chtěl říct, takže by měli jasně určitou situaci. A ne to půlit, ale prostě buď Buffon jednička, nebo Areola jednička. Víš, ale ne také to půlit, protože za mě to nepomáhá ničemu a nikomu. No. A mně se páčí na císte, například, keď brankar chytá nějaký pohár, Evropskou ligu, víš, a tak si to ta dvojka, víš, myslím. Aha, aha. Víš, jak Romero například v Manchesteru, víš, chytá i fejka. No jasný, jasný, ale to je úplně v pohodě, no. No. A můžeš další téma o tom Hazardovi? Tak Hazard se vyjadil, no doslova povedal, že už má o svojej budoucnosti jasno, rozhodl jsem se, čo urobím vlastně na konci sezóny. No a čo urobí, uvidíme, ale osobně typujem, že prostě je do Reálu. Myslíš? Nějak, ako, určitě, určitě. Já nevěřím tomu, že 28-ročný Hazard prostě ostane v Chelsea. V takéto Chelsea. Neverím tomu. No, to je právě point v takýhle, no, to je otázka. Neverím tomu, prostě on keď neprestúpi teraz, on už neprestúpi nikdy. Prostě, kto ti vezme 31-ročného Hazarda, aj keď bude top? Prostě, už to bude horší, vieš. Hazard není Ronaldo, že v 33-ke si prestúpi ešte do Juventusu. No, no, no právě, a to je... Prostě, Hazard keď chce prestúpiť, musí prestúpiť teraz a podľa mňa prestúpi. Jednoznačne prestúpi. A prostě príde do toho Reálu a reálně, keď se pozrieš okolo na tých hráčov Reálu, tak máš tam porcelánového Bale'a, ale on je najväčšia hviezda. On príde a on je skoro najväčšia. Je najväčšia hviezda, ofenzívna určite. No jasne, jasne, že jo. No. Proste on nebude... Otázka je samozrejme, koho privedú v lete, že jo. No jasne, ale on nebude hrať druhé úsle za Ronaldom, jak hral Bale, hej. On proste príde a je najväčšia hviezda, ofenzívna proste. Což s tím bude souviset i, že na ní bude obrovský tlak. Určitě na něj bude tlak, ale prostě má 28 rokov a keď chce tu Ligu majstrov a chce hrát prostě v Reále, lebo za mě je Reál v nějakom pomyselnom rebríčku vyšší jako Chelsea, tak prostě teraz alebo nikdy. A podle mě se rozhodl, že tam půjde. To uvidíme, ale je to dost pravděpodobný, no. Ako za mě určitě. Já prvně ostanem v šoku, keď Hazard podpíše znovu zmluvu v Chelsea, alebo ostane. Za mě to bude obrovské překvapení. Hele, za mě jako taky, hele, za mě taky, ale mě už Hazard tolikrát překvapil, že ty vole, víš, je už... Ako myslíš, že Hazard má až tak v lásce tu Chelsea, že prostě ostane tam? Hele, Hazard je hrozně specifický hráč, já už u ní nevím absolutně nic. Hmm. Víš, jakože mě Hazard přijde totálně prostě specifický. A nejsem si úplně, nejsem o tom 100% přesvědčený, že do toho Reálu půjde, ale myslím si, že se to stane. Ale není to úplně tak, víš, že bych řekl, jo, prostě jde tam. Ne, to já jako pretucha určitě. No právě, ale já že víš, že... To zverím také věci, čiže na tu pretuchu, čiže... No, jako uvidíme, ale za mě tutovka. OK, můžeme asi přejít na otázky? No, máme, za hodinku máme zatím. Okay. Otázek bylo viac na stránky, čiže keby bylo málo, tak to ještě můžeme trochu predložit. Ok, já jsem otázky teda neprojížděl, jsi to zbral jenom ty, ale... Tak možná. Ale myslím, že už asi nemusíme další. Kdo je nejpřeceňovanější hráč v současnosti a kdo naopak nejpodceňovanější? Chceš jména, nebo? No, já jsem za to nepýtal, či chce jména. A tak dal se tam. Tak... Ty jsi vybíral otázky, tak... Chceš jméno, nebo jak na to chceš odpovědět? No, daj jméno. Jako, já jsem si ty otázky ani nečítal nějak extra, nic na nimi nezamýšlel, čiže těž jdem hrát nějaké jméno. Nejpřeceňovanější za mě Ramos, nejpodceňovanější... Nějaký defenzivní záložník asi. Možná ten Fernandinho, no. No tak všeobecně nějaký asi defenzivní záložník, alebo pravý bek. Asi jo, asi takhle. Nejpřeceňovanější Ramos, nejpodceňovanější Fernandinho. Já ještě k tým preceňovaným
ono, keď si všimneš dosť veľa tých takých preceňovaných hráčov, ktorí akože nejak buď hrajú v nejakom klube, ktorý majú všetci radi, vieš, napríklad Dortmund, to je taký asi ideálny prípad a proste ja teraz nechcem nejak akože kritizovať Royce'a, lebo tak, ale on bol dlho často zranený, dlho nehral, nemal nejaké čísla ani nič, ale proste stále to bol Royce, stále ho všetci mali radi a stále proste to bol, vieš, Royce, proste mega hviezda a pritom ani nehral. Vieš ti, že... Súhlasím, no. Teraz hraje parádne, ako aj nevravím, že není parádny futbalista, ale niekedy mi to príde tak, že dosť veľa robí to, napríklad ako hráč vyzerá, ako sa prezentuje napríklad na sociálnych sieťach, vieš, proste všetci, no, sú jasne, hotoví, jasne. Všetci sú hotoví proste z Dybalu, lebo zrobí tam tú svoju masku, vieš, má nejakú ofinu alebo čo, má nejaký ten štýl a všetci sú z neho hotoví a pritom ani je možno ďaleko horší ako ten Mane v Liverpoole, vieš. Mm-hmm, určite, určite. Ako. Teď ona ani nehraje pravidelne v základu Juventusu. Vieš, ale proste stále má meno, je to Dybala, dobre, je to Juventus, Taliansko, to není veľmi obľúbený klub, ale proste nejak, proste nie je to Barcelona, nie je to Real, nie je to Chelsea, Liverpool, United. A proste všetci majú rádi Dybalu, všetci ho proste budú hypovať, aj keď možno už rok nehra dobre, ale všetci budú z neho unesení, vieš. Napríklad. No, on má, ako Dybala má třeba hrozně nevyrovnaný výkony, no, to je jako, prostě jednou ti zahraje jak král a po druhý tam není vidět vůbec, jo. Takže... Čiže za mňa, tak som nehovorím mena, ale že dosť často sú preceňovaní takí tí hráči, ktorí proste hrajú v takých tých kluboch, ktorým nevadia, vieš, proste niekde v Atletiku Madrid, napríklad Griezmann, tiež ho proste úplne všetci ho proste hypujú, lebo je to Griezmann. A potom sú takí hráči, hej, ako sme minulé rozprávali, že je proste Carrick, hej, je teraz Fernandinho a proste veľa ďalších borcov, nejakých obráncov, právých, ľavých, ktorí vôbec nikto nedocení a pritom sú kvalitatívne ešte možno oveľa lepšie na tom. Súhlasím, no. Čo ma teší napríklad to, že ten Kante sa dosť docenil, vieš. A to aj tým, že bol v tom Leicestri. Vieš, takom, v tom klube vyhral titul a tak, tak proste Kante je pre mňa jeden z takých prvých defenzívnych záložníkov, alebo tak, ktorý proste je docenený. Čo je... Nie, ale vážne. Tak si zoberiem Makeleleho, vieš. Ešte jednou? Zober si takého Makeleleho, vieš. No jasne. Toho ale Perez, ten je docenený. No je, lebo ho proste Perez vyhodil z Realu Madrid, vieš. No jest, no. Je to škoda, že tí defenzívni hráči nie sú nedocenení. Dosť často to takhle fakt je, no. No vážne to je, no. Že ten hráč sa dosť posudzuje niekedy podľa toho, jak vyzerá a tak, a nie podľa toho, čo predvádza na ihrisku. Či nemyslíš si to? Jo, určitě, určitě. Je to, tak vem si Ramose, jako, koho ty vole by nikdy napadlo dát Ramose jako nejlepšího stopera na světě? Jako za výkony to nikdy nemůže nikoho napadnout, reálně. Někdo, kdo pravidelně kouká na fotbal a přemýšlí nad tím a nevidí jenom, jak má hráč upravené vlasy, a že dává góly a že je aktivní na sociálních sítích, tak to v životě nemůže nikoho napadnout. Ale to je právě kombinace několika faktorů. Vyhrává prostě trofeje jak se Španělskem, tak s Realem Madrid. Tak. Je nějakým způsobem kontroverzní, vypadá dobře na sociálních sítích, stará se o svoje účty a je to prostě kombinace víc věcí, ale reálně jenom prostě dělá to, co populisticky chce veřejnost. No, asi tak. Takže určitě s tím jako souhlasím. Prostě ten utěhnutý Carrick, o který ani v médiách nijak nevystupuje, ani tak, věš, a možno některý lidi ani nevěděl, že Carrick někdy existoval, věš. No jasný, no. Což už je dost extrém. No, ale je to tak. Alebo Paul Scholes a veľa ďalších futbalistov. Nemusím len z Manchesteru menovať. No jasný, jasný. To je jasný. No. To je ako spoustu. Jdeme ďalšiu? Dem a tu si myslím, že môžem přeskočiť, že už sme o ní mluvili. Liverpool. No, Liverpool o titul. No, môžeme ďalej. Za jak dlho by sa zase mohlo začít vydávať časopis? Nevím, snad od příští sezóny asi. Aj. Jo, nevím, když se nám podaří něco vydat v létě, tak budeme hodně spokojení, ale spíš bych počítal... datumy, lebo prostě je to... No, když já říkám, od příští sezóny, no, nějak. Uvidíme prostě. Priorita je začít tady vydávat ten YouTube, jo. No, hele, takhle to řeknu. Hodně to závisí i na tom, jak moc budou sledovaný videa. Jo, prostě v momentě, kdy budou víc sledovaný videa, tak my si můžeme dovolit
investovat do toho časopisu, protože samozřejmě prostě stojí to peníze nějakým způsobem připravit ten časopis. Ty lidi tam nepíšou zadarmo, nebo respektive nebudou psát zadarmo. Tak, lepší. A zároveň ta grafika taky není zadarmo. Jo? Prostě je to zase nějaký náklad finanční, který my si potřebujeme prvně spočítat, aby to dávalo smysl. A není to prostě tak, že ty si řekneme časopisa za týden, to je hotový. No, bude to dost velká investice, já víš, to. No, to je prostě práce, která trvá jak finančně, tak hlavně časově. No. A není to prostě jako na týden. Takže krásné léto mám před sebou, hej, když chceš to od nové sezóny vydávat. No, jako já bych rád od nové sezóny, víš, že přes léto bude víc času, budeme mít čas si to připravit. A rád bych, ale uvidíme, já už nechci nic slibovat, tyba, takže prostě buď to bude. Žádná dovolenka, žádná brigáda, nič, prostě časopis robiť. Já víš, jak, prečo nie? Prečo nie? Prečo nie? Ale asi tak, a já osobně se na časopis jako hrozně těším zase, jo, až to bude back, ale... Ale jak říkám, no, je to prostě práce a netrvá to 5 minut, no. Takže tak. Co ty? A časopis? Že keď si představím, kolik toho je roboty, tak ma ide poraziť. No, ale prostě vážně, ne? To bol masaker. A tak už jsme už zase o něčo mudrejší, starší a tak ďalej, tak už možno to bude lepšie zase. Přesně, už jsme zkušenější, víme nějaké věci, které můžeme udělat. Já jsem reálně stále přitom nocoval, víš, ještě so samým, keď robil, potom jsem to robil hlavně já, lebo samý skončil a prostě já jsem přitom reálně nocoval, že by se to stihlo. No jasně. A veľakrát se nestihlo, dokonce o 2 dní, o 3 dní, takedy potom byla doba, že to vycházalo na čas, už je lepší grafike, ale potom ti borci dali článok 5. a časopis vychádzal 7. A no to bylo strašné. No jasný, tam prostě byly problém s tím, že prostě ty články a jako jednak přicházely pozdě, zároveň nebyly ani nějak extrémně prostě kvalitní a jo, ale to je prostě primárně jako naše chyba, jo. My jsme si ty lidi vybírali, takže je to primárně naše chyba, ale už jsme poučený, teďka to chceme dělat jinak. A primárně ten content bude, vezmeme pár lidí tady z Čech, ale primárně chceme spolupracovat s lidma z zahraničí a nějaký články překládat, aby to prostě mohlo být světový a nedělali jsme jenom prostě na takovém tom malém českém rybníčku. Ale boli tam ještě šikovní borci, to zase nemůžu povedat. Ne, určitě, ale víš, jako když si to vemu takhle, tak prostě bylo to na tom napsat jeden článek za měsíc. No. Jo? A teďka píšeme oba 2-3 za týden. A dvojnásobný větší rozsah. Já to no, jasně. Já mám teraz, počkaj, ti povím. Předpokládáno, mám teraz rozpísané. No vlastně už napísané. 2500 slov. A tam bylo, keď sa písal časopis, bylo 1000 slov, už byl vrchný strop. Aha. Vieš, čiže já reálně jsem teraz napísal jedným článkom 2,5 článku časopisového. No jasný, to je funny, takže prostě víš co, abych to nějak, jako nějak tak zkrátil, neříkám, že ty lidi tam byli špatný, ale prostě budeme chtít tu kvalitu zvednout. A ještě by som tak já povedal, že druhý point byl ten, že všetko bylo zadarmo, časopis byl zadarmo, já jsem robil zadarmo, chlapci písali zadarmo a keď si vezmeš, že já jsem mal možno 25 lidí bylo najviac, ktorí sa podielali na časopise, ukaučovať zadarmo. Prostě To bolo šielené. To no si 25 ľudí niečo robí, ale zadarmo a ty to od nich chceš, ty to od nich vlastne potrebuješ, musíš to mať, oni chcú, ale vieš, proste je to zadarmo, takže sem tam dačo, vieš, ťukneš, blablabla a proste 25 ľudí tak zohrať, že by to ten jeden deň vyšlo, no to bola katastrofa. No jasne. A tak to je spousta vecí, proste ono jenom to není vidieť, že jo? To není o tom, že ty vole si sednem, víš, že vypadá všechno easy, a to není o tom, že si teda sedneme a i třeba ty videa, víš, že máme za chvíli hotové, to prostě spoustu příprav, spoustu lidí řešíš, jo, aby tenhle udělal tohle, tenhle tohle. Naštěstí teďka už díky tomu YouTubeu můžeme vlastně si zaplatit střihače, což vlastně nám to nevydělá skoro nic, ale můžeme střihaj, což je jakoby dost podstatný,
víš, že to může být kvalitnější a tak, takže všechno je to jakoby nějaký postupný proces, který zatím není vidět, ale postupně bude, no a dává mi to smysl, takže ale kdyby mě to nebavilo, tak už se na to dávno vyseru. No. Víš co, víš, že je to tolik ještě extrém. Ještě skôr. No. No, víš, jakoby je to tak extrémně moc času, že si to právě nikdo nedokáže jako představit a proto právě o to víc pak potěší, víš, když někdo si toho všimne a napíše to nebo to shareuje, sdílí, vždycky z toho mám radost, vždycky je to pro mě takovej ten důvod, proč to dělám. Takže je tak. Samozřejmě vždycky tady budou lidi, kteří řeknou, že to je easy a tak, ale... Toliky dajú dislike po 10 sekundách od vydania videa, vieš, prostě. No, jasné, tak... No, včera jsem tak mal, no. Len jsem refreshoval a už jsem mal dislike, vieš. Ale jo, a tak toto neřeším, to prostě, víš co. Lidi jsou jako závistiví, to je v pohodě. Ale já se spíš... Mě to tak stále rozusměje, víš. já se prostě snažím spíš soustředit na ty, který, no, kterým se to líbí a já prostě mám radost, když vydám video a lidi tam píšou, že se na ní těšili a tak, takže prostě pro mě je to taková, dalo by se říct, droga. Takový ty víš, jakože dalo by se i říct, že prostě, nevím, neumím si představit, že bych to nedělal. I když je to časově náročné, je mi jasný, že nikdo jiný, ty vole, by to nedělal, jak dlouho, kurva, už to dělám, ty vole, třeba 4 roky, a ty třeba natáčíš o rok míň, ne? Nebo o rok a půl míň? Tak natáčím, hej, no, ale celé to už robíme koliko, 4, víš? No, ale to víc, je třeba 6, kámo, víš co, když si veme, ještě, jak jsme měli Premier League na Facebooku, fanklub. Kámo, to jsou 4 roky. To je i víc, podle mě. Není to viac. No, jsem, tak OK, ale já jsem ještě předtím... Já jsem zmaturoval a šiel jsem do Holandska před 4 roky. A vtedy už jsme mali tu stránku, ale len takú, ještě takú tu maličku. Vieš, že by to bylo spájane, ale tak cca 4 roky to jsou. No, OK, ale... Před maturitou, alebo na maturite, potom jsem šiel do Holandska pracovat a tam už bežalo, ještě jsem sem tam po robote nahadzoval príspevky. Aha. A plus já ještě předtím jsem psal na Devil Page, jo. To no, bylo tak třeba... jsi, no tak ty jsi psal na Devil Page, no. To bylo taky minimálně jako rok a půl, no, možná i díl. No tak tam jsi mal tu rubriku, ne? Pohledom Diabla, alebo jako se to volalo. Yes. Takže a všechno to bylo zadarmo, že jo, ty vole. A to bylo tvé extrémně dlouho, když to máš. Ale tak neřešíš, ty vole, na začátku ti to je jedno, že jo. Ještě, ty vole, prostě neřešíš, seš rád, že to můžeš psát a... No jasné. A tak, no a ve finále stejně je to jenom o tom posouvat. Ty vole, kdybych víš co, kdyby teďka dostal půl mega, tak stejně jak ty vole si nekoupím auto, ale jdu si vole postavit tady studio, ty vole, víš, jakože mě vole nenapadlo ty prachy hodit jinam, ty vole, vůbec, jako no. Takže je to funny, no, ale říkám, je to taková droga, že pořád chceš něco vylepšovat a pořád to chceš mít lepší. Mě třeba hrozně sere, když máme dlouho stejný videa. Víš, jako když se tam nic nezlepšuje, nic neposouvá. No. Ty se vždycky snažím, aspoň graficky, nebo ty vole, to, ten úvod jsme třeba změnili. Víš, že jsme, jak ty jsi s tím vlastně přišel, s tím úvodem, že ho začneme říkat trochu jinak. Tak no, super, no, to mě, co mě hrozně baví, víš. Že... Teraz máme animaci a to, keď vyjde, tak bude mega. No jasně, ale zase to je vole, o tom. Vole, koupíš animace vole, asi za 6 litrů a nefunguje to. No, už to řeším druhý, už řešíme druhý den, už mám na to nervy. No. Takže to, no, takže... Seká to, prostě no, jde to, kurva. Ale tak víš co, je to také, že jo. Je to OK, bude to OK, je to fajn. Takže tak. No. Zvládne se Monaco udržet v League One? Pokud ano, dosáhnou příští ročník na postupové příčky do Ligy mistrů? Za mě na obě dvě otázky ano. Udrží se letos a příští rok prostě mají ten tým, který má hrát o Ligu mistrů, takže věřím tomu, že je to jenom takový výpadek, který měla třeba jednou i Chelsea, tuším, že to bylo pod... No? A to je prostě, že mě bavili, věř, to je nějaký ten zazich cyklus prostě. Spádňu, yes. A prostě na rok oni klidně můžou být druhý, víš, zase. Jo, ani bych se tomu nedivil, no. Ten kádr mají fakt kvalitní, mají tam mladý hráče, takže kvalitní, ofenzivní, proč ne? Asi tak. Pojďme dělej. Měli by fanoušci Chelsea preferovat trofeje nebo mládež v A týmu? Popřípadě, co byste preferovali vy?
Tak aha, jako... Prosím? Vím, že fanoušci, dobré, ne? Nikdo jsem otázku si čítal ještě. Jo. Hele, za mě vždycky prostě trofé. Prostě chceš vyhrávat. Nehraješ fotbal kvůli tomu, ty vole, aby si dělal školku. Chceš vyhrávat. Víš, to je hrozně nepochopitelné. Ideálně vyhrávat s tým, aby tam prostě byla i mládež, víš, prostě zkombinovat to. Tam, jasně, určitě. Ale tu já beru jako něco, co jde v ruku v ruce, víš, že... No, jasně. Prostě nechceš vejít Monako, jo, když to takhle řeknu. Víš? To je... No, však nechceš být ani Dortmund prostě, aj keď teraz možno titul vyhrajú, ale prostě... Ale v Dortmundem je to jiný, oni prostě v Anglii by titul v životě nevyhráli. Jo, to no, je prostě... V případě ten jistý, lebo oni ty hráčov prodají do Anglicka, do Španělska a tak. Souhlasím. Ale ten Dortmund je ještě taková lepší varianta, protože oni ten titul pod Klopem vyhrávali. Jo, a letos taky, letos není taky jedou, takže to je ještě takový lepší případ, ale za mě prostě primárně, o co jde ve fotbale, chceš vyhrávat. No určitě, o nic nejde. To je prostě, hraješ to, protože chceš vyhrávat. To je ta priorita, ale samozřejmě chceš vyhrávat ideálně v pozitivní atmosféře, ideálně s ofenzivním fotbalem, ideálně s hráčema z akademie. To je ten ideál. Ne vždycky se ten ideál podaří, ale priorita by podle mě vždycky měla být prostě vyhrát. Tak. Zažili jsme si to my jako fanouška Manchesteru, takže... No jasně, to je... Nějaké si vezmeme, my jsme měli také jako dobré období, no. Prostě byl tam jeden manažer dlho, vyhrávalo se s akademiou, vyhrávali se trofeje, vyhrávali se zápasy. Ideál prostě, to byl ten ideál. Mm-hmm. Souhlasím, no. Určitě. A já si sice nějak 2008-2009 nepamětám až tak, prostě nějakou ligu majstrov jsem pozeral a tak. No ale prostě hrál se ještě pěkný fotbal, čiže to bylo úplně, víš. Ale Tevez, Ronaldo, Rooney a tak, to prostě bylo mašina. Přesně tak, no. A pak jsou to taky ty momenty, kdy třeba Makeda rozhodl o titulu. No, prostě víš, otočí se borec, střelí jeden gól, potom hraje taky v Maďarsku teda zabodě, víš. Ale no, prostě... no, ale víš, tohle jsou úplně ty příběhy, to je prostě no. Kuk z akademie, víš, a to je prostě to, co je pak jako úžasný na tom, no, celém, že... Ale priorita je vždycky vyhrávat ty trofé, no. Tak. Owen rozhodně o vítězství na City a tak. Ty vole, no. To jsou krásné momenty, no. Souhlasím, no. Myslíte si, že je reálný, aby Ronaldo hrál do 40? Ano. V tom týmu, jako je třeba Spurs? To nechápu tu druhou polovinu věty. V tom týmu, jako je Spurs? Ako mohlo myslieť borec sa tak, že Ronaldo ešte pôjde možno z toho Juventusu niekde do nejakého týmu a asi neúplne top to myslel, hej, Tottenhamu a že tam si dohrá kariéru. Ale ne, co by tam dělal? A to asi on tak myslel, alebo ja neviem, jak to myslel. Aha, ale ne, podľa mňa proste Ronaldo pôjde z Juventusu buď do Portugalska nebo do Ameriky. Do Ameriky. Jo, víš, že on prostě už nebude se tady honit někde v Premier League ve 40, tyhle, není blázen, tyhle. Není to Ryan Giggs prostě. Ale on by mohl, ale nemá to zapotřebí, víš, jakože u Giggs to bylo jiný, Giggs by taky nešel hrát do Southamptonu, víš, jak to myslím. No, jasně, že ne. A klidně do 40 hrát může, klidně do 40 může být i v Juve, jako proč ne, tyhle, on je blázen, tyhle, Ronaldo. Nikdy neví. Ale Vyventu se proč ne, ale vážně, tam by mohl být věž, útočník 40-ročný. No jasně, že proč ne, jako jo, proč ne? No. On prostě je schopný a má dostatečný atributy, má dostatečný sebedisciplínu, stará se o sebe. No. A když on jak dělal ty testy, tak mu bylo vlastně 33 v tu dobu a říkali, že má fyzický testy jak 20-letý mladík prostě. No. Takže, hele, proč ne? Jako já. Ale podle mě určitě tam bude minimálně jedna sezona v Americe. No, já si taky myslím, že on půjde do Ameriky a otázka, buď půjde nejdřív do Portugalska a pak sezonu zavře v Americe, nebo kariéru zavře v Americe, anebo půjde do Ameriky a kariéru zavře v Portugalsku. Myslíš, že půjdeš do Portugalska? Podle mě už ne. Iba já tomu dost věřím, že on bude chtít tu kariéru zavřít ve Sportingu, že tu poslední sezonu prostě udělá se Sportingem. No. Může být, no já skoro jsem čekal tu Ameriku už iba. Je to možnost, víš co, jako do Ameriky půjde 100%. Ale víš, jaký boom on tam zrobí, když tam podívá. Ty vole, to bude neskutečný. Ty vole, víš, si vím, co tam udělal Beckham a Ronaldo je prostě ještě někde úplně jinde. Jako. Koksu, víš, Amerika od 12 rokov vyhrá mistrovství světa o fotbale.
Všetci prostě budou chtít být jak Ronaldo. No. Ne, ale jako... to je dost velký vplyv takých, prostě keď prídu nějaký taký hráči, ľudia do tej krajiny, vieš, ten šport sa spopularizuje, lebo v Amerike futbol proste nie je šport číslo jedna. Mm-hmm. No ale takéto veci trochu to dajú viac do povedomia, vieš, mladým a tak, čiže... Souhlasím, no a proste jo, když tam máš Ronaldo a musíš sa koukať na Ronaldo, tak 100% ako no, to je... Teď úplne proste tam je Zlatan, vieš, ty kokso. No jasne, ale furt proste Zlatan není Ronaldo, že jo? No ako jasne, že není. Ale je to Zlatan. Ale jo, souhlas, no. Má to ten ešte šancu zabojovať o titul? Teoretickou. Má, veď 5 body majú stratu, tak to nie je až tak veľa. Tak ako šanci proste má, je otázka. Hele, ja osobne si myslím, že titul vyhraje City kvôli šířce kádru, ale fandím Tottenhamu. Takže moc si přeju, aby Tottenham dokázal, ale upřímně nevěřím tomu, že můžu skončit druhý, nevěřím tomu, že vyhrajou titul. Mm-hmm. Ať už první skončí Liverpool nebo City, tak já věřím, že Tottenham může skončit druhý, ale nevěřím, že vyhrajou titul. Mm. Já jsem typoval, že vyhrá Liverpool, ale moje manchesterské srdce vraví něco jiné, věš, ale nebudem to tu asi mi rozoberat. A myslíš si, že reálně vyhraje spíš Liverpool než City, ten titul? Ako myslel som si to minimálne v decembri, že už to proste nemôžu posrať, mm-hmm. ale teraz mám už trochu obavy alebo radosť. Vieš, jak... Ja, uvidíme. Uvidíme. Ja nechcem byť veľmi subjektívny, vieš. OK. Sledujete iné sporty než fotbal? Áno. Tak môžeš začít? No, ja áno, určite. Hlavne, čomu som prepadol brutálne, je proste MMA, hlavne tu UFCčko, ale ešte XFN-ko a s Octagonom si sem tam pozriem, ale hlavne tu UFCčko americké proste. To je úplne, tým si žijem strašne. Akurát... A sleduješ ako tak nejak väčšinu zápasu, anebo jenom třeba McGregora a tak? Komplet všetko. Aha. Ešte ako... Ja... No? Veľké turnaje, čo sú tie číslované, to ako úplne všetky, a ešte sú potom také tie menšie, to sa volá Fight Night, vieš, to je to, čo idem vlastne do Prahy. To sú také menšie Aha. udalosti, proste tam, nie sú úplne, tam je možno jeden zápas nejaký top úplne. Mm-hmm. A to hlavne, to si už vyberám podľa zápasov, podľa bojovníkov, akí tam sú, ale tie veľké turnaje o pásky a tak proste všetky. Uh-huh. Hmm. Tak hele, ja třeba, mne to UFCčko hrozne baví, ale ja som začal sledovať čistě jenom kvôli Gregorovi, pretože mne bavila jeho osobnosť. Mm. Takže kvůli němu jsem to začal sledovat, ale teďka už si pustím i třeba nějaký ty, jako víš, když jde třeba Vemola nebo takhle takový, že to XFN-ko, tak si to pustím, ale nějak úplně asi určitě nejsem takový fanoušek v tomhle jako ty, ale je to určitě něco, co mě zajímá. A co se týče dalších sportů, tak jako v televizi nebo přes internet nesledu žádný další sporty, kromě samozřejmě fotbalu a teda ještě toho UFCčka. Ale rád spíš zajdu si prostě na hokej občas, ale na staďák, jo, to už jsou právě věci, že si zajdu na staďák, a nebo prostě potom ani ne, že sledovat, ale baví mě třeba tenis a pinches hrozně hrát. Ne sledovat, to mě nebaví nadkoukat, ale baví mě to hrozně hrát, takže to jsou takový asi pro mě nejzábavnější sporty, no. No a ja mám ešte jeden šport, ten asi veľmi nie je taký populárny, ktorý sa sleduje v telke, bo asi pre väčšinu ľudí je to nuda, to asi aj pre teba by bola nuda, ale proste ja som ešte veľký fanúšik cyklistiky, čiže ešte aj to si idem. Jo, tak to som videl, že vždycky dáváš to tu Tour de France, víš? No, nie Tour de France, ja proste idem si aj tie všetky ostatné veci okolo toho, čiže ja som ešte tomu celkom prepadol. A co ťa na tom třeba baví? Ja to třeba nechápu, koukať na niekoho, jak ide napríklad, keď sú nejaké tie šprinterské dojazdy a tak, vieš, to ti stačí pustiť, ja neviem, 5 km pred cieľom, vieš, to je iba šprint. Aha. Ale proste, keď sú nejaké také etapy, že po kopcoch, vieš, proste Alpy a tak, tak to je proste masaker a tam sú brutálne proste tie individuálne výkony, to je niečo neskutočné, vieš, proste keď borec ti 12-13 kilometrový kopec s priemerom 9%, vieš, a proste tam sa pretekajú, vieš, a nastupujú si a tak. Tak je to úplne. Akože mňa hlavne tie kopcové etapy a tak, proste tie výkony, lebo to je klobúk dole, že proste borec dokáže 200 km šľapať po kopcoch, vieš.
To je neskutečné. No, jako klobouk dolů 100%, jo, to je jako žádné. No, to je masakr. To jsou jako šílenci úplný. No. Ale osobně by mě to třeba jako nebavilo sledovat, ale jak říkám, každý prostě má rád něco jiného, takže no, úplně tomu rozumím, no, protože, jo. Někdo nemusí mít rád fotbal, je to prostě každý má rád něco jiného, podle mě se měli všichni jako respektovat v tomhle tak, ohledu. Tak. A ještě tam je, že či půjdeme na mistra světa v hokeji na Slovensku, no tak já študujem v Košiciach. V Košiciach hrajú Slováci, no ale ako lístky som nejak neriešil, ale tak možno sa dáme dokopy s partiou a pôjdeme na, aspoň na nejaký zápas 1-2, lebo to bude... Ja ako určite nepojedu, no tam. No, lebo nám bude to žiť v Košiciach, no lebo tam sú Slováci, čiže to bude zasa proste opušťačky všelijaké. Čiže možno skočíme, keďže to má, bude mať v Košiciach. A to je nikdy teďka, nebo kdy to je? Vôbec ani neviem, že to má bejt. V máji bývajú mestrova sveta, čiže... Aha, a máj, květen, viď? Tak. Jo. Hele, máme tady poslední otázku na Bayern, ale co kdybychom to vzali na El Clásico, který se hraje dneska večer? A o čem jsme ani nevěděli. No, právě, mě to teďka až napadlo, víš, jakože bychom vlastně mohli dát El Clásico, jsme se vůbec nebavili. No. Tak chcem a vůbec nevím, co o tom chceme říct, mě to no, prostě jenom teďka napadlo. Lebo já jsem se to dneska dozvěděl prostě, víš, posílka ráno, že aha. Dneska je El Clásico. A ja pozerám, že vážne, no, že hej, to fajne, vieš, ja povedz. Ja som sa tešil na City Everton, že budem pozerať. Aha, ja taky, ja to a mám práve. A som to tam nevedel, lebo ja si stále pozerám, vieš, cez flash score zápasy, aké idú. Aha, ja tam, jedu sofa score, no. No a tam je problém ten na flash score, že hore máš iba ligy, ale poháre máš stále dole. Musíš scrollovať dole. A ja nikdy neskrolujem dole, vieš, a potom nemám prehľad. Včera aj Dortmund hral. Vôbec som nevedel, že hraje Dortmund. Že... V poháru, jo? No, vypadol na penalty. Aha. Čiže to je taký ten problém môj, že ja si to nesledujem, tie poháre, dosť to flákam. Uh-huh, uh-huh. Ja teda ten španielský tam taky neměl zakliklej, což byl dosť jako problém, protože já normálně ho tam zakliklej mám, jenom že jsem si měnil mobil. A do nového jsem zapomněl zakliknout jakoby pohár španělský a i německý ligy, že jo. No, takže jsem taky vůbec neviděl. Vůbec. Takže jako funny, ale jsem na to docela zvědavý na ten zápas, protože reálně, kdyby Real vyhrál, tak vlastně na Barsu už budou ztrácet jenom 5 bodů. Ale to je málo. To je Copa del Rey. A jo, vlastně, pak nic, no. Hovoríš o Copa del Rey a budu ztrácet 5 bodů, víš? Já jsem se koukám právě teďka na tabulku, no tak to nic, no. Ale ono, dobře, když to vemem jakoby globálně, co se týče jakoby Realu a Barsy, tak ono, když se podíváš na ligu, tak Real teďka teda ztrácí 8, což mi ale přijde jako dost málo. Víš, na to, jak se říká, v jaký jsou krizi a tak? No, jakože hej, na to, že prožívají jakože kvázi nehorší sezónu za nevím kolik, jaké období, tak víš, 8 bodů, to se ještě dá. Přesně, podle mě to jako není vůbec nějak tragický, nějak hrozný. A ještě mají vzájemný zápas stále mezi sebou, hej? No, no, právě, no. Co se týče dneska, uvidíme, no, jestli asi nastoupí, asi plní sestavy, si myslím. Já osobně jsem zvědavý, já jsem Real hrozně dlouho neviděl totiž. Od té doby, co odešel Ronaldo, tak mě dost přestali zajímat. Mm. Ten mě teďka přijde jako dost nezajímavý hráčsky. Já len dost z brata prostě vím. Hele, já vůbec třeba. Já fakt Barsu jsem si pustil několikrát letos, tam mě baví. A, nebo baví, jak kdy, prostě Valverde hraje dost defenzivně, ale pustím si je, protože mě tam zajímají nějaký hráči. Ale co se týče Realu, tak on v momentě, kdy odešel Ronaldo, tak to tam hrozně chybí. Jako jeden z mála hráčů, který na mě udělal dojem, tak byl Vinicius. Jsem viděl párkrát, tak tam byl taky jedinej živej. Víš, že všichni byli taky mrtví, ty vole, unavený sotva chodili a ten Vinicius tam byl taká jako živá voda, který tam lítal jak blázon vždycky. Ještě čo dost chválí asi fanoušekové Realu, tak je ten Llorente. Defenzivní záložník, jo? Áno, no, má je dokonca vravia, že už prostě Casemiro by mal sedieť. Aha. Takže ja asi kvôli nemoc to dneska pustím, že ak bude hrať, tak že si ho trochu pozriem. Myslíš, že bude hrát? Asi aj, hej. A Casemiro je zranený, nebo jako, že ho posadí? Není, ale prostě ten Llorente hraje dobře. A i ten ľavý obránce, ten Reguilón, prostě on že Marcela posadil, víš. No jasně, tak Marcel, ten má problémy s nadváhou, že jo, a motivací, takže nehraje jako teďka vůbec. No, ale hraje, že je super, no tak nevím, já těž jsem nesledoval nějak Real poctivo, len prostě nějak z reči a tak, víš, že no, jasný. Komentárov, no a tak, čiže uvidíme, dost se na to těším dneska. Také pekné překvapení. Jo, já jsem taky zrovna. A hlavně tím se těším, že ak by hrál ten
Jorente, že není mimo, ale nemal by byť, lebo pozerám, že minule bol na lavičke. Mm-hmm. Odriozola, hej, ten mladý pravý bek, dosť sa teším na to. Ja sa teším hlavne na to Viniciuse, no. Uvidíme, co tam jako předvede. A zároveň i na Barsu jsem hodně zvědavý. Nebude hrát teda Dembele, to mě mrzí, protože... A je Messi, hodně... Messi je dost otázný, čo vím. Messi je s velkým otazníkem. No, s velkým otazníkem. Ale pravděpodobně by asi jako měl hrát, ale... Měl, ale je otázka, no. Prostě podle mě ještě dneska se dělaly poslední testy, na kterých se rozhodlo, jestli bude nebo nebude hrát. Což samozřejmě nebudu dávat do médií, aby... Víš, aby to neřekli jako Reálu. No jasné. A kto vie, či semifinále tej Copa del Rey má taký význam riskovať nejaké zranenie, vieš si ho. No hlavne je to na dvoj zápas. No a hlavne je to na dvoj zápas, to som chcel povedať. Takže to je dosť podstatný. Ale ja si myslím, že pokud bude k dispozícii, tak hrát bude. Tak jako začne v základu. No. Pokud víš, že i když nebude na 100% fit, tak pravděpodobně v tom základu začne. A když bude na lavičce, tak to bylo ještě dost vážný to zranění a prostě zůstane tam, že víš, jenom jako možnost na posledních 15-20 minut. Keby jim velmi horelo pod zátkom. No, lebo hrají doma Barcelona, čiže nemůžu nějaký tento nějak si dovolit. No, přesně, nějaký... přesně, to je jako další point. Musí mít dobrý výsledok, hej. Uvidíme, no. Dáme? No. Ještě jednou? Tipněme si. Chceš si tipnout ten zápas? Mm-hmm. No, kontakt, ako jaký máš typ, tak som to myslel. Hele, ty vole, ja neviem. Tak skús ty první, ja přemýšlím, si mě zaskočil trošku. Ja dám 1-1. 1-1, jo. Tak ja... Ty vole, nebude hrát ten... Ale dám 2-1 pro Barsu. Ale ne, ty vole, no nevím, no. Jako záleží, jestli bude hrát Messi. Bez Messi ho nevyhrajou, podle mě. Real má celkom dobrou jako tu fazonu, posledné zápasy, takže 1-1 by mohlo být. Ale čo by som chtěl spomenout, je to, že no. Real hraje v sobotu proti Atletiku Madrid. Čiže možno aj to trochu. V lize? No, v lize. Mm-hmm. To taky může mít svůj vliv, no. A potom hned je Liga mistrů, že jo? A potom nos a jak jsem vonku. Hele, ještě jednu věc jenom jsem chtěl říct, že teďka bude Liga mistrů vlastně úterý středa, že jo? Ano. Teďka nebo až ten příští? Teraz. Počkej, jako myslíš, dneska je čo, středa, tak no hej, nejbližší týždeň. Ten příští týden, jasný. Hej. Hele, no a já jsem vlastně sliboval rozebráno, že bude z Ligy mistrů, tak předem můžu říct, že v tomhle prvním kole rozebráno nebude, už teďka to vím. Protože ta Liga mistrů se hraje se Liga mistrů úterý středa a já ve čtvrtek jdu na zápas Slávie, což by nevadilo, ale budu z toho točit vlog, takže celý den jako budu úplně mimo. To znamená, že to rozebráno jako určitě nestihnu udělat a na pátek už to nemá potom úplně moc smysl a zároveň i tak na ten pátek bych měl velký problém to stihnout. Takže na to z tohohle kola ještě rozebráno nebude, abyste se mě pak neptali v komentářích. Vlastně se mě se všichni budou ptát. Ale to jisté kolo vlastně to ještě pokračuje, lebo to jsou len 4 zápasy se hrají teraz. Já vím, ale já jsem to chtěl udělat takhle vždycky po těch, co se budou hrát. Vždycky úterý středa bych jenom vybral ty zápasy, které se budou hrát, víš. Ale ten další týden už to na 99% bude. Jo, potom dalším, protože to Slávie potom hraje venku, hrajou v Belgii, takže to normálně udělám rozebráno a pak vždycky uvidíme, no. Záleží, jak budu mít takové natáčení, co se týče Evropské ligy, no, takže. Ten víkend máš AS Rim Porto hraje, United PSG, Ajax Real a Tottenham Dortmund. Toto vlastně ujde fanoušikom. Jo, okay. A další víkend to je dost nabité. Liverpool, Bayern, Lyon, Barcelona, Atletico, Juventus a Schalke City. Hustý. No to bude dost, to bude masakr, no. Jsem zvědavý, jak ten koncept ještě vezmu toho rozebrána v té lize mistrů, no, ale asi to vemu nějak podobně jak Premier League, jenom bude složitější si nekoukat ty zápasy nějak zpětně, no. No, ale víš, když se hraje jeden čas, tak to je trochu průser. Právě, to není jak Premier League, že tam většinu zápasů jako reálně si můžu pustit a vidím je, no. No. Ale nevadí, nějak to pořeším, abych to viděl a aby to vycházelo v ten čtvrtek pravidelně, no. Jenom říkám, že tenhle čtvrtek jako určitě nebude
protože jdu na tu Evropskou ligu, budu tam točit vlog, takže nic, no. A asi to také můžeme ukončit, co ty na to? Asi. Nebo chceš ještě něco říct? No tak nic, ty budeš na Slavii a já už jsem v škole prostě, Ještě jednou? Ty budeš na Slavii a já v škole. Jdeš do školy? No. Co tam? A toto je koniec. A tak toto ukončíme. Hej no. Tak no, hele, mějte se fajn a vidíme se zase další středu.